Ahoj všichni, zdraví vás Štěpán ze Síly pro život. Já mám radost, že vám dneska můžu ukázat jeden salát, který máme hrozně rádi. A bude to salát ze tří divokých bylin, na který nepotřebujete žádný kulturní vypěstovaný, vyšlechtěný salát. Jsou to tři bylinky, které mají vesměs velmi málo hořkých látek, což je většinou problém, proč je nemůžeme jíst jen tak. Ale tyhle ty tři, tahle ta bršlice, potom ptačinec a i buď to lístky sedmikrásky, anebo listy jitrocele širokolistýho, můžete prostě jíst jen tak, třeba s nějakým dressingem, a je to úplně úžasný. Takže já vám teďka rychle ukážu tu bršlici. Tak, tady jsem na trávníku, který byl před několika dny posekaný, no, možná týdny, a ta bršlice hnedka prostě vyrašila znovu, jo. I když je prostě pozdní léto, tak máte pořád šanci najít prostě krásný čerstvý lístky bršlice, které jsou úžasně aromatický, křehký a dají se prostě jíst úplně skvěle. Jak bršlici poznáte? Poznáte ji podle toho, že ten vrchní lístek je vždycky trojdílnej. Tyhle ty jsou taky, mají taky tři díly, i když vždycky ten jeden, jak jsem tak jako vypozoroval, tak je vždycky trošku zakrnělej. Ta rostlinka nemá na sobě žádný chloupky, není chlupatá. Má trojhranej stonek a je prostě voní krásně. Má takovou jednu příbuznou, která, to jsem zapomněl teď, jak se jmenuje, třeba to ještě najdu, tak to tady prolinknu. Tak ta právě má ochlupený stonek a ta se nejí, ta není jedlá. Jo? Takže bršlice, krásná salátová bylinka. Ještě k těm účinkům, prostě čistí krev od kyseliny močový, takže je to první bylinka, když máte dnu nebo někdo z vašich blízkých, prostě má tenhle ten problém, tak bršlice úplně nejlepší. Dobrý, jdeme dál. Tak, tady na jiném místě naší zahrady jsem našel ptačinec. Ptačinec nebo žabinec se mu říká. A to je bylinka, která roste většinou v chladných měsících, anebo třeba tam, kdy třeba jste dělali nějaký zemní práce, tak je to bylinka, která tu zemi velmi rychle přikryje a vlastně ji tím chrání. Ta bylinka je prostě úplně úžasná v tom, že chutná jako hrášek, můžete ji jíst prostě taky jen tak, nebo jako mladá kukuřice. A je dobrá pro oči, v některých zdrojích jsem se dočetl, že má dokonce i jako neúplně zanedbatelné množství selénu, což je velmi vzácný prvek. No a poslední věc, kterou jsem se někde dočetl, je ta, že ty semínka z toho ptačince jsou schopná klíčit až i za 60 let, to znamená, prostě ta bylina má úplně neuvěřitelnou životaschopnost. Což třeba u kulturní zeleniny, tam je třeba ta klíčivost, já nevím, 3-4 roky, takže ptačinec prostě má 60 roků, prostě vydrží to semínko v zemi a pak, když je vhodná příležitost, tak prostě vzejde. Takže tuhle bylinku určitě můžete jíst, je to úžasná věc prostě. Takže dobrou chuť. Tak, tady je jedna jediná sedmikráska, kterou jsem tady našel, která se dá pěkně natrhat. Místo těch listů tam dám hold víc pršlice dneska, ale nevadí. Tady vidíte ta rozeta, která je hnedka při zemi, tak ty lístečky všechny ty se dají jíst. Chutná to trošku jako polníček. A tahle ta bylinka úplně nenápadná, prostě taky překvapí, má prostě obrovskou škálu vitaminů a minerálů, který prostě v tom čerstvém stavu jsou úplně prostě strašně cenný pro nás. Ty květy samozřejmě taky můžete jíst, je to úplně úžasný prostě pro děti, třeba pak i si trošku vezmou z toho salátu, který jim připravíte. Tak to byl můj tip pro vás na divoký salát. Já doufám, že vám to bude chutnat, že si to
jak se patří, užijete. Nezapomeňte, pokud třeba s divokýma bylinkama začínáte, tak je dobrý třeba to přeci jenom smíchat s nějakým kulturním salátem a to množství postupně stupňovat, aby pokud by vás přepadly nějaký vedlejší účinky, tak abyste nebyli zklamaný, že prostě vám to nechutná nebo že to je nepříjemný to jíst. Ten salát si můžete ozdobit buď to prostě octem nebo olivovým olejem, trošku soli a tak dále, jak vás to napadne, nebo vymyslet prostě třeba nějaký dressing. Pokud třeba chcete ještě další inspirace, tak v naší divoký kuchařce najdete spoustu dalších receptů s těma úžasnýma bylinama. Takže já vás zdravím, mějte se pěkně, pokud se vám ten recept líbil nebo jste už ho ochutnali, tak mi můžete dát palec nahoru a zanechat třeba komentář, jaký byliny třeba jíte ještě takhle bez nějakého dalšího upravování. A budu se těšit, až se uvidíte. Tak mějte se hezky.